Muzeum Vysočiny Třebíč připravilo ve svém centru tradiční lidové kultury letní senoseč. Máme o to, aby to železo, ten kov, kterýho je kosa vykovaná, bylo co nejtenčí. Proto Luboš říkal, že to ostří vytahuje ven, dostane ho na co možná nejtenčí úroveň. Tak, chce to čas a chce to trpělivost. Ti vás povedou tím způsobem, aby jsme to přežili, jo? Aby jsme odešli doma a měli achilový šlachy a chodidla a všechno, co chceme mít, jo? Jo? Ale budete tam mezi sebou, takže prostým hlasem vás ti borci budou korigovat v tom seči. A udělám ten tak. Ta patka musí jet po zemi a ta špička jde lehce nahoru, aby to nenarážel do všeho. Jo. Jinak se nedrží sílou, ale je vyložen jenom lehce a pak to seče. Bude vysoký, tak ten si to opravdu může potom postupně... Muziko, střídaná! Teda, holky, senzační. Kaká bába neslíkala před zevrta, tancovala před zevrta, tancovala. Právě proto, že to není úplně dokonalý, ale je tam vždycky nějaký ten úkrok tam nebo tam. Čili při tkaní dorážíš při tkaní plátna natolik, jak potřebuješ, a má ta kosa zvonit, takzvaně. Pardon. To je ono. Takže ta špička je pořád mírně nahoru, jak říkal. Máš to vyladěný, máš tam ten správný úhel na 4 prsty nebo na 3. Pojď ty džungle ven, tady necháme je, oni se tady na tom budou chvilku... Přihlížející, pojďte až za nimi, za všemi. Já nevím, to není málo. To, pak upadnou ruce a... Tak já nevím. Dobrý. Tak ono mezi náma ženy moc nesekly, jo? Ty tam byly tak na okrasu.